Dobrý den, jmenuji se Hana Ulíková a ráda bych vám ukázala novinku Smart Notebooku 15 v možnosti zamykání. Tady to vypadá, že mám umístěný jeden jediný kruh, ale pokud začnu pohybovat s tím kruhem, tak vidíte, že pod ním mám další a další. Vy sice znáte funkci nekonečného klonovače, ale to já jsem tady tentokrát nevyužila. Mám opravdu jenom několik různých kruhů, se kterými mohu pohybovat, aniž bych vlastně opustila horizontálu. Je to poměrně zajímavá možnost zamykání a já vám teď ukážu, jakým způsobem ji můžete aplikovat. Zvolím nástroj tvar a vytvořím si třeba několik srdíček. Jenom aby to vypadalo pěkně, tak je označím a všechny zarovnám a rozbalím místní nabídku jednoho z nich. Zvolím možnost uzamknout, povolit horizontální přesun. No, vidíte, že teď už opravdu s těmi srdíčky mohu pohybovat pouze horizontálně a i když budu myší mimo to srdíčko, tak stále ten pohyb je pouze horizontální. Tady v této části mám pro vás připravenou jakousi posloupnost činností, kterou musím udělat od okamžiku, kdy začnu přemýšlet o tom, co bych snědla, až po vytvoření vlastně toho jídla, uvaření a uklízení po sobě. Takže nejdříve musím vymyslet, co k tomu jídlu budu chtít. Pak si nakoupím ingredience na to jídlo, pak ho musím uvařit, pak ho tedy konečně sním a protože jsem pořádná, ještě umyju nádobí. Tentokrát jsem nepoužila horizontální přesun, ale ta slova jsem vlastně dala jenom na jedno místo a na všechna slova najednou jsem aplikovala vertikální přesun. V další části mám pro vás ukázku propojení té aktivity možnosti zamykání s tabulkou. Mám tady připravené tři letopočty a tady mám potom texty, které se překrývají akcí, které se vlastně v těch daných letech staly. Mohu si do tabulky klidně přidat nejdříve právě ty letopočty, no a pak už můžeme jenom vybírat akce a přiřazovat, které se vlastně staly. Jo? Takže takhle si to hezky vyplníme. No a já mám ráda na každé aktivitě i nápovědu okamžitou, takže když se podíváte, tak mně se určitě to vyplňování tabulky moc nepovedlo. A já věřím tomu, že vám i vašim dětem se možnosti zamykání nebudou vymykat tak jako mě.